Ahoj lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa a právě teď se díváte na titanový lihový vařič od si myslím velice známé značky od Lixády. Ano, vy co objednáváte nějaký outdoorový sortiment prostě na AliExpressu, tak určitě tady tu značku znáte a já z toho lihového vařiče takhle dám dopryč tady ten kříž, protože je to strašně cinká já jsem strašně ne nervózní. Takže máme tady další lihovej vařič, ze kterého jsem docela nadšený, dalo by se to takhle formulovat. A vlastně tehda jeden z vás mi na, na něj poslal odkaz pod nějakou recenzí do komentářů, ať se na něho mrknu. A tady ten vařič mě jako fakt zaujal, tak jsem si ho nechal poslat z AliExpressu a super, jako fakt super. A hlavně, hlavně, tady ten uh, titanový liháč splinuje za 12 sekund. Ano, opravdu, za 12 sekund, což je prostě naprosto nádherný čas. Vy, co nevíte, co je splinování, tak prosím vás, když ten liháč zapálíte, tak plnohodnotně ho za 12 sekund, což si myslím, že je prostě nádherný a uliháče raketový čas. Takže dost keců na úvod a jdem se na něho mrknout. No a když mi liháček přišel domů, tak byl tady v tom oranžovém transportním obalu. OK, oranžová je hrozná, ale lepší nějaký transportní obal, než žádný, jak já rád říkám. Pak dále v tom balení je prostě tady ten kříž, neboli podstava pod Ešus. Je to dvoudílný skládací a vlastně já ten kříž nasadím na ten lihovej vařič. Mimochodem ten kříž má úplně minimální vůli, takže tam nějak ne, ne, nelítá, je to prostě naprosto stabilní, jo, to je to dobrý slovo, stabilní. No a vlastně nahoru na ten podstavec položím jenom ešus nebo nějakou nádobu, to je vlastně naprosto všechno. No, a pak další a poslední věc je samozřejmě náš lihový vařič. Takže, jak jsem říkal, materiál Titan, takže je to lehoučký a váží 44 gramů, a s tím křížem je to celých 62 gramů, což si myslím, že je krásná váha. A tím, že ten liháček je kulatý, tak je krásně skladný. Jo, je docela menších rozměrů, není to žádná prostě neforemná kráva. No a když se budeme věnovat tomu liháčku, uh tak vlastně on má, jak to říct správně, vnější a vnitřní plášť, anebo vnější a vnitřní stěnu prostě a na tom vnitřním průměru mám 8 děr, 8 trysek a když vlastně do toho lihového vařiče naliju líh, zapálím to, on mi za těch nějakých 12 sekund prostě splinuje, neboli se uvede do 100% provozu, tak nám prostě ty plameny šlehají e zevnitř toho lihového vařiče, z toho vnitřního průměru. A to je naprosto skvělý, protože nám ty plameny šlehají prostě doprostřed ešusu, tam se krásně rozprsknou a ten ešus jakoby obejmou, jo. No a chtěl bych říct, že vlastně ty plameny, jako když se ten liháč rozjede, tak fakt je výkonný a ty plameny jsou třeba 20-30 cm. Není to zrovna jako nějaký umírněný plamínek, to jako ne. Fakt to hoří jako kráva, jo. <laughs> Ale já jsem s tím prostě spokojený, věděl jsem do čeho jdu. Samozřejmě, kdybych měl za sebe doporučit, tak já na něm používám prostě ešusy, který mají prostě tady to ucho, jo, který mají tady to ucho, aby jsem si prostě ne, ne, nespálil ruku, jo, něco takového. no a což je naprosto skvělý, jak nám to hoří z toho vnitřního průměru, tak když si usmyslím, že 3, 2, 1, teď chci ukončit vaření nebo nějakou činnost, tak jenom sundám ten nástavec a ten plamen jednoduše udusím třeba dnem ešusu nebo třeba pokličkou a on okamžitě přestane hořet a což je naprosto skvělý. Zaprvý jako u většiny prostě lihových vařičů nemusím čekat až prostě dohoří, ale já ten plamen pěkně típnu, já mu prostě vezmu kyslík, no a ušetřím palivo, že jo? Takže to si myslím, že je ho prostě fakt jako skvělá, kladná vlastnost. No ale vlastně aby jsem tady ten liháč jenom nevychválil nebo nepřechválil, že hoří krásně, tak my bychom se prostě měli opřít o nějaké tvrdé data, o nějaké tvrdé čísla, že jo, to je snad každý jasný, takže doma v nejideálnějších podmínkách, vlastně aby to bylo co nejvěrohodnější, tak jsem zkusil tři různé pokusy, takže použil jsem na to tady ten titanový ešus od stejné značky od Lixády, a samozřejmě jsem použil i v pichovej teploměr, že já neberu, jako že voda vaří, že jsou na dně tři bublinky nebo nebo něco takového, ale když opravdu je teplota vody 100 stupňů. Jo? Takže udělal jsem tři různé pokusy a vlastně chtěl jsem vědět, za jak dlouhý čas já budu vařit určitý množství vody, celkový nebo celková doba hoření při takovým množstvím lihu. A při každém tom pokusu jsem přidával 5 gramů lihu, aby jsme věděli nějaký ten celkový čas, jakoby, aby jsme tam měli nějaký malý rozdíl. Takže teď můžete vidět nějakou tabulku, že vlastně první pokus 3 deci, druhý pokus 4 deci, třetí pokus 5 deci vody. Pokud vás to zajímá, tak si to pauz, pauzněte, co bych tady rozhodně vypích, je druhý pokus. Pro mě nejpoužívanější množství vody v přírodě jsou 4 deci vody na nějaký velký čaj nebo na zalití nějaký dehydratovaný stravy. A tady jsem za nějaký čas 4 minuty 52 sekund, což je, což je prostě hezký číslo. Jo, celkový čas hoření při 20 gramech lihu 6 minut 12, tak zdálo se mi to jako hodně v pohodě. Mimochodem Jetboil při stejným množstvím vody vaří za minutu 50, BRS 3000 vařič tento má za 2 minuty 20, za 2 minuty 30, takže furt si myslím, že pokud se bavíme o lihovém vařiči, že je to moc hezký číslo. Samozřejmě myslím si, že to je malé ale, to je tím, jak vlastně má velký výkon a jak tam šlehají velký plameny, tak o trošičku víc si myslím podle těch čísel, že i spálí paliva, ale pořád si myslím, že je to hodně v pohodě. No a na závěr si tady ten liháč schrneme. Takže lehkej, malej, skladnej, jo, prostě vleze se všude, kulatá, dutá konstrukce. Příklad, když já nosím tady ten liháč společně tady s tou litrovou čutorou, tak ho dám třeba na to víko, dám ho do nějaký brašny, helikon, kitback, pěkně přesto prostě dám Víko je tam pěkně zafixovaný, takže všechno v pohodě, je to robustní, taková jako pevná konstrukce, že Vydrží, jo, prostě titan je pevný, jo. Prostě já ho normálně nosím na volno v batohu, úplně bez stresu, jo. Kdyby se mu chtěl ublížit, tak já nevím, musím na, na něm tancovat, dupat, musím do, do něho kopat nebo ho před autem, prostě něco prostě vydrží. Další věc, splinuje za 12 sekund, další prostě krásná výhoda, že jo. No a příklad, já si do něho naliju líh, dám si tam ten kříž, zapálím ho a hned jak ho zapálím, tak jak rychle najede, jo, tak v okamžitě si prostě na ten kříž položím ešus a hned vařím, hned jedu, takže tady to je prostě nesporná výhoda. Další výhoda, když ten liháč chce prostě 3, 2, 1 teď zasnout, no, tak mu jenom vezmu kyslík, že jo? No a to zbývající palivo si třeba můžu zpětně prostě přelejt do nějaký lahvičky s lihem. Je za mě stoprocentně spolehlivý, nikdy mě nevypek. Za mě naprosto v pohodě, za sebe ho můžu prostě doporučit. Jo? Mám ho rád prostě, používám ho rád, to je asi tak všechno, ale aby jsme nebyli jen uchváli, vypíchnu i mínusy a to je samozřejmě to, že jak má velký výkon, velký plamen, tak se nehodí na takovýto vaření, kde potřebuji prostě jako potřebu mít stáhlej plamen, aby se mi něco nepřipálilo, jo, na to prostě tady ten vařič není vhodný. to si myslím, že je každý jasný, já s ním nejvíc prostě ohřejvám vodu, nebo ohřejvám jídlo, který vím, že potřebuji rychle jenom ohřát, a jsem s tím jako naprosto v pohodě. A další věc, jak už jsem zmínil, tak má jako větší spotřebu paliva, ale upřímně, kdyby jsem ho jako netestoval na ty různé časy a gramy, kolik spálí paliva, tak bych na to jako asi nepřišel a chtěl jsem to tady zmínit, ale hele, zase jako not bad, jo, není to tak špatný. Tady v té lhavice mám odváženo přesně 25 gramů lihu a tady těch 25 gramů lihu uvede do varu půl litr vody. To jako není špatný, že jo? Takže tady to byly za mě nějaké výhody a nevýhody. A určitě, určitě, vždycky, když ho používám venku, tak ho, tak ho používám jenom se závětřím, protože vy, co používáte lihový vařitě, tak určitě víte, že líh a vítr nejsou zrovna dobrý kamarádi. Takže vždycky prostě závětří a vařím rychlejš, a zase ušetřím palivo, že jo? No a přátelé. To je za mě úplně všechno tady k tomu vařiči, myslím, že jsem řekl a vypích úplně maximum. Pokud tě tady ten vařič zajímá, tak dole v popisku pod videem na něho najdeš odkaz. No a hle, končíme, lihu zdar, zase někdy příště, mějte se co možná nejlépe, ahoj.